dobré. Dejmo, dejmo. Jasný, tak. No. Musíme mu fajtit, no. Nemá kdo fajtit. Dejmo, kotil, dejmo. Když já umřu, víš? Spadlo to, prakiva, pojď! Dobře! Pojď! Ten na pozici jsem měla na cudzí. Se nekuje, co moc. Nech ho ty čeká. Na zápas potřebujeme. To by jim čunej jinak lidne, že to je. Takže vážně zápasujeme.